Vítáme vás v prvním letošním Chrastavském magazínu. Začátek roku 2021 je opět bez kulturních, společenských i sportovních akcí. Loňský rok, poznamenaný koronavirovou pandemií, přinesl mnohá omezení, která výrazně ovlivnila život nás všech. I přes tuto nelehkou situaci neustal život města úplně. V dnešním sestřihu si připomeneme akce, které v průběhu roku proběhly. Tradičním začátkem roku byl zimní turistický pochod Chrastavské šlápoty. V roce 2020 to byl již 47. ročník, jehož trasami 8, 11, 15 nebo 20 kilometrů prošlo 1630 lidí. Organizoval jej oddíl Klubu českých turistů Chrastava. Kromě této velké akce turisté výletovali i během roku. Jednou z dalších sportovních akcí byl 7. ročník volejbalového turnaje žen. A nelze nezmínit ocenění dlouholetého trenéra kolové Ladislava Celera, který byl uveden do síně slávy sportovců Libereckého kraje. I když přítomnost dětí ve škole byla nahrazena distanční výukou, jakmile se do školy vrátí, jistě naplno využijí již v minulých magazínech avizovanou zrekonstruovanou tělocvičnu. Kromě inovace tělocvičny se podařilo realizovat další akce. Mezi Dolním Vítkovem a Václavicemi byla vysázena nová alej ovocných stromů a keřů za podpory nadace ČES. Na sídlišti Střelecký vrch byla opětovně uvedena do provozu prodejna potravin. Jsem velice rád, už to tady chybělo. Máme tady textil, drogerie a tady ještě potraviny. Prodejna na sídlišti určitě chyběla. Všichni, co jsem to zatím slyšela, tak se moc těší, že to nebudou mít daleko. A že vlastně kdykoliv si se můžou zaběhnout. Nádražní restaurace Peronka přivítala hosty novým interiérem. Proběhla druhá etapa rozsáhlé plánované rekonstrukce ulic Větrné a Bílokostelecké. Budovy zdravotního střediska byl postaven doposud chybějící výtah, usnadňující pacientům přístup k ordinacím ve vyšších patrech. Jsme moc rádi, aspoň takhle pro ty pacienty, invalidy, které nemůžou k nám. Fakt je to velká výhoda. Jednota Bratrská Chrastava zprovoznila a představila veřejnosti své zrekonstruované centrum. Ke konci roku byl v areálu sběrného dvora otevřen nový bazárek, kam mohou lidé nosit pro ně nepotřebné věci. Náš pracovník je posoudí a v případě, že si budeme myslet, že by je někdo jiný mohl použít, tak je dáme do speciální místnosti, kde si lidé potom následně mohou některé věci zakoupit. Zisk, který vlastně vznikne prodejem použitých věcí, půjde na dobročinné účely. Pořádání kulturních a společenských akcí bylo velmi omezeno, přesto se jich pár podařilo uskutečnit. Asi největší byl již 15. městský ples, odehrávající se v sále školní jídelny. Touto úvodní melodií přivítala děti a jejich rodiče parta divadla hnedle vedle Tomáše Bartáka na tradičním dětském maškarním karnevalu v sále společenského klubu. V sále kina se uskutečnilo několik divadelních představení. První s názvem Na ostro proběhlo ještě v lednu. Den před koronavirovými omezeními ještě stihl přijet a vystoupit herec, komik Josef Dvořák. Já miluji divadlo. Hrozně, a já miluji diváky, když se na ně můžu dívat a oni se dívají na mě. V srpnu bylo možné opět akce pořádat, a tak přijala pozvání a v atriu městského úřadu vystoupila legenda populární hudby paní Naďa Urbánková. Drahý můj, jak se ti stydím za, jak ti říct, že mě zbytečně máš rád. Poslední červencový víkend ožilo koupaliště akcí Hudební léto. Pod tímto názvem se konaly dva koncerty. V páteční podvečer zahrála kapela Lesyho Boheň. Sobotní odpoledne patřilo chrastavské kapele Krávy bez medu.
Náměstí přivítalo příznivce dobrého vína a cymbálové muziky na již pravidelné akci Košt vín. Bohužel přišla další omezení a tak Vánoční hudební akademie žáků hudebních kurzů proběhla ze záznamu. Děti si doma sami nebo za pomoci rodičů svá vystoupení natočili a sestřih byl a je možné zhlédnout na webových stránkách města. Do roku 2021 přejeme všem úspěšné překonání současné pandemie, hodně zdraví a těšíme se na další setkávání v pravidelných rastavských magazínech, vysílaných na této televizní stanici.